Tak jsme tady zase zpátky a už se pustíme rovnou na Summer Strafe. Hráči už nám teda znovu udělali lobby, byl to bug v klientu, který způsobil to, že hráči, přestože si prohodili role, normálně si vyměnili čempiony, tak jak to známe, tak jim to klient naloadoval tak, jak to měli v draftu. To znamená, že samozřejmě ta hra hratelná tak úplně nebyla. Teď tedy Sampi Gunrunners, opravdu tedy je to nakonec Lucian na top lane, Martin bude hrát Kha'Zixe, Niken, Vigara, já to radši vyjmenuju, protože ono z těch skinů často třeba, co hraje Dave, a máš vyplay mikrofon, Honzo. Co to je? Já nevím, ale tenhle skin jsem v životě třeba neviděl. To je definitely not velkost a přitom je to Blitzcrank. Definitely not Blitzcrank. Definitely not Blitzcrank, to není. No, tak to má, definitely not skin má Bart, ne, nikdo má. A já si dělám srandu, já vím, že to není definitivně. A takhle už to vypadá jako Blitzcrank, aspoň trošku ve hře. No, jako jo. No, jako, ale je to takový zvláštní. Skin a Blitzcranka jsou věčným zdrojem dohadu a roztržek, protože samozřejmě nikdy nevíš, co na tebe letí. Když vyletí prostě nějaká oranžová čára skrze, to je to huk od Blitze. Tak přátelé, jdeme na to, Summer Strafe nás tedy vítá, Sampi proti Gunrunners. Hrajeme o pozice v playoffs, případně o nějaké ty postupy, protože třeba když Gunrunners můžou prohrát nějaké zápasy, může se to zkomplikovat, takže jdeme na to. Zatím to tady vypadá, že dva týmy na spodku tabulky jsou tedy Inside Games. Jo, spolu s GRS. Spolu s GRS. Tak. Romane, jedna rychlá otázečka, kdyby jsi měl třeba vybrat, který draft se ti líbí víc, tak který tým bys tady favorizoval, už když vidíš Sampi, picky? 100% Sampi, protože ta kompozice je vyvážená. Hrozně se mi líbí picky na solo link, na druhou stranu je tam counter pick, pro době Lucian na top lane, který ho hraje Tenus. Nejsem si úplně jistý, jaká bude jeho performance, protože my ho známe opravdu jako tank hráče, ale třeba to bude fajn. No, mě zajímá hlavně, jak si GRS povede Martin, protože přece jenom Xanfi v některých zápasech vypadal jako hlavní tahoun celého týmu, takže chci vidět právě, jak tenhle jungler zahraje. A i když tady kluci teda pro sebe vzali counter picky, tak dostali hodně banů na jejich ty komforty. Byl tam ten Malphite a Ashka, což Only teď permanentně spamuje nový build s Ashkou s Muramanou. Z toho hraje a má to strašně moc damage. Já jsem si říkal, proč to nikdo ještě nehrá doteď v lize. A hrozně se mi ten mild líbí. To se hraje pak botrk, ne? Nebo něco takového? Ty jo, musíš tam mít Hurricane. Hezký pool, bobol, najednou má málo životu, ale tady se projevuje to, že Ezreal prostě toho damage za stolik nemá na brzkých levelech. Zvlášť, když třeba pan chytí jedno kvěčko za bobola. A přece jenom Bobol disponuje sustainem. No, na tom prvním levelu, kdy ani nemůže dát Dave knock-up, tak máme pauzu. No jasně, ono ten knock-up tomu Blitzovi samozřejmě chybí. Ono to potřebuje, aby udržel ten svůj target na místě, protože přece jenom ten půl je jenom půl. Je to jenom půl. Hlavně on, jako i Ezreal, na lince dokáže dát fakt hodně poškození, ale jenom v jednu chvíli, když dostaneš nějaký CC lock a on si může nastakovat Conqueror a pasivku. V tu chvíli jako hodně hráčů to nečeká a najednou, když on má nastakovaný ten Conqueror celý, tak dokáže dát tolik damage a všichni, ale to je Ezreal, ten nemá na prvním levelu mít damage, ale fakt takhle ho má hodně, takže kdyby to bylo na levelu 2, tak si myslím, že určitě aspoň flash forcenou na bot lane. Ale jo, na té jedničce to úplně nejde. Teď jsou Sampi s levelem 2. A Dace hodně tlačí na Nikena. To je samozřejmě Veigar, sice counterpick, ale když Azir zvládne to tradenout, ale předtím a pak ještě odejít pryč z té klece, tak ho stejně přetraduje, zvlášť takhle brzy, když Veigar ještě nemá moc poškození, to W přece jenom dlouho trvá, než spadne na zem. Ten meteorit je to hodně jednoduchý dožnout. A Kvečko ještě nedává damage. Kvečko musí vyskalovat postupně. A co říkáš na Electrocute, na Azera? Líbí se ti to? Nelíbí? Jo, já to mám rád. A mně to přijde super. Ta volba té runy. Když už teda hraju Azera, tak hraju většinou s Electrocutem. A tady je Saviory, Panjay. Jsou kolem mid lane. Panjay má teda level 2, ale na flashování. Dost zajímavý. Panjay si tady skočil pro enemy mid lanera. Jen tak. Jako by se nic nedělo, prostě tam flashnul přes zeď, flashnul mu na hlavu.
S level 2 Leonou a zabili ho. Jo, tohle se mi strašně líbí, tenhle call na třetím levelu, kde Haste měl permanentní prajo, oni se dokázali callnout throw, když Saviorovi ta top lane předtím nevyšla, byla tam Varda, takže jenom clearnul vizi pro Bobistu. A ten už tom matchupovu musí vyhrávat a teď tady přichází Martin, setupnutý dive, velká wavka, jde proti Bobistovi. Bobista vidí Martina na Vardě, nezbývá než doufat, že Martin se myslikne a dá auto a tak do věže. Když se tady používá pomeranč, Martin tankuje věž, kdo tankuje věž? Bobista odchází a je v klidu, nakonec teda to tohle agro bylo zrušené. Ale flash za flash, to je úplně v pohodě. Jo, já si myslím, že to je v cyklu, že Bobista se napotí zpátky s nějakým pěkným itemem, aby měl asi něco pěkného na sebe. Ne, on to ani nemá goldy, že jo? Nemá, no, on si kluví takhle. Jo, jo, tohle je super. Float armor proti Lušnavi na lince pomůže. To celá dost, stejně většinou na GP ostavíš ninja táby, protože ty top lanery mají většinou AD damage. Ty AP top lanery se zase tolik nehrajou a proti tankům Merkurky stavíš jenom, když je tam hodně CC. Ninja ta vydávají smysl. No, Martin je celou dobu napingovaný. A kamkoliv jde. Ježíš, ten panděj ho chce. Ten ho chce. To je jasný. Akorát Haste nemá manu, takže on nemá reálně jak toho Vikára zabít. Nemá ani health splash. On jenom zapušuje a půjde bázu. Teď se z nějakého důvodu začal hrát ten skvělý item, který se strašně blbě vyslovuje. Dema. Já mu říkám jenom Dema. To, co myslíš, dematerializovat. Jo, přesně tohle. Tak se to začalo hrát a třeba místo Hexflashe a momentálně se hraje tahle kombinace se stopovočkama na supporty. Stopovočky jsou jeden z nejsilnějších itemů, protože ti pomůžou k tomu Gargoylu třeba, nebo k zony. Takže na Leonu je to jasná volba. Líbí se mi, jak Panjay pořád běhá po mapě, hodně roamuje. To je asi ten playstyle, který my od nich vidíme nejradši. A nejlíp to duo Savior Panjay, co běhají. Jenže, ale světa div se, Azir vede o 20 CS a ještě k tomu zvládá roamovat na botlane s Azirem, což je věc podle mě naprosto nevídaná. Tady Savior možná najde kreativní pathfinding, já nevím, jestli ho viděl. Jo, ví, ale teď ho napingoval. A Savior jde, už běží, tady flash. Ten nemá vůbec žádnou manu, ten je tak hrozně mrtvý a Martin to prostě nestíhá. To byl parádní gank, perfektní práce, Savior vlastně obskočil Martina přes tu Blasting Cone a vygangoval pro Bobistu. Tak i v tomhle matchupu se evidentně dá hrát pro Kingflanka. No, Panjay, skáče do předna, tohle to bude bolet, tady je použitej Ignite, ale Panjay správně píluje, dává stuny, snaží se odehnat onlyho pryč. To je dobrá práce supporta, když Blitzcrank hukne jeho marcmena, no a tohleto, už bude obrovský problém, tady je kanon baráž, Ignite použitej Bobista, stuplinky sbírá kill. Sampy vyhrávají v úvozovkách 2v2, no. I když to bylo trošku s cheatem. No, teď Tenus asi nebude úplně nejvíc nadšený, to se mu úplně nejlíp nesetupnula linka, umřel, předtím spálil flash i teleport, teď ještě Bobista získal kill na druhém konci mapy, takže ten jeho counter matchup mu asi úplně radost nedělá, protože Bobista, on neprohrává o tolik, jo, to je taková ta daň, kterou prostě, když hraješ hodně špatný matchup, tak prostě musíš obětovat a myslím si, že to není třeba 60 CS gap, jako jsme tady už párkrát v lize mohli vidět, ale je to nějakých 10, teď Sampy začínají Drakea. Prvním drakem bude Mountain, takže 6% bonusových rezistencí do hrdiny a další je Cloud, což znamená jednu úžasnou věc a to je Ocean nebo Infernal Soula. Ocean je pro Sampy za mě asi lepší, ale viděl jsem Senu s Infernal Soulou, ono je to takový, jak jsme se bavili, že musí dávat pomalu ty auta taky, že jo. Tak ona, jak má pár itemů, ještě k tomu má třeba tu Moramanu, je to ta AD Senna, ne Starving. Ona ti ty tři auta taky dá, prokne Infernal Soulu a smaže tě. Takže v tuhle chvíli už je ti potom jedno, jestli je to hypercarryčko nebo není, protože Senna udělá to, co má dělat v té hře. Ona tam bude jako taková ta utilita a jako takový ten napůl support pro svůj tým. A do toho ještě bude mazat, že jo, to je. A The Haste
by mohl mít problém, schovává se ale za Meniony. Dave po něm běží, Dave má level 4, Dave skáče dopředu, Dave je tak hrozně mrtvej, Savior si pro něj dojde a je na killing spree, 4-0 mají Sampy a zatím dost čistá hra v jejich podání. Gunnerdos ještě nezískali ani kill, ani plát, jenom o pár minionů vede jich Marksman a o pár minionů vede jich top laner. Ale mid lane jungle, byť ne, že by úplně extra zabíjeli svého soupeře, tak úplně totálně nič, co se týká tlaku na mapu, co se týká objektivů a mid lane, ta je danzo, tam se Niken vůbec nechytá. No, je trošku vidět na těch týmech, že je to poslední týden a Sampy s těma zkušenostma, tím, co mají natrénováno, tak už vypadají, že prostě ví, jak se hejbat po mapě. Tady ještě Dave bude chtít, tak konec. Nice try. Zkusil to, nevyšlo to. Je tam Herald. Možná by měl dát pozor, aby měl nějaké levely Dave pod sebe, protože zatímco Ezreal má sedmičku, tak Dave má jenom čtyřku a je strašně squishy. A on za toho Blitzcranka prostě potřebuje dojít na ten range, jenže pak se mu může stát to, že na něj Leona dá ulty a ta Leona mu tou ulty dá za půl životu, protože on nemá vůbec nic, on není vůbec tanky. Není, no. Má ještě mobilitky, že jo? Aby proknul aftershock, tak musí trefit ten hook a do té doby je to takový free hook, takový papání. Jo, ale ty zkušenosti fakt jdou hodně vidět a GRS jsou takový, jak trošku mění hráč, měněny hráče a je to takový nový tým, tak teď mám pocit, že jsou trošku ztracenější proti právě týmu, který má ten shot calling na té úrovni, že když prostě Dave s Onlym chtěli zaroomovat na midlane, tak tam byli čtyři hráči ze Sampy a věděli o tom. Bylo to napingovaný, kdy Haze tam potom používá svůj Emperor's Divide, berou pro sebe další kill, takže jo, chválím, vypadá to fakt čistě. Uvidíme, kam půjde Rift Herald. Většinou s tím prvním Heraldem chceš vzít nějaký dobrý prio, dobře nastavit vlnu, pak hodit Heralda na třetím plátu, zničit ten třetí a ono to pak vyme celý first break. A těch goldů je fakt hodně. Haste poslaný proti Lutnovi. S blue buffem. Takže Azir může spamovat ty vojáky doslova na cooldown na naprosto šikovnacího soupeře. Ale tady je ten tankuje věž. Zase mrtvej. Pryč, flash, kvéčko, ignite, D-haste má pro sebe další kill. A Niken, hele, tohle vypadá dost dobře, tohle by mohlo fungovat. Dobrá se na ulti, Savior musí utíkat pryč, D-haste ještě flashne dopředu. Přijít po Martinovi a tady padá ten shutdown. Díky Veigar ulti a tady padne další. Škoda, že Dave sebere kill na D-hastovi, ale jinak dost dobrý. Výborná odpověď tady. Najednou je Veigar zpátky ve hře. Já jsem viděl, jak tam Dehej se snaží doběhnout za Saviorem, aby tam nebyl ten isolation damage, a pak mu ten Kha'Zix dal to kovečko, že jo. Savior umřel a pak tam byl Dehej na polovině. To bylo ulti od Vigoše, ne? To, co zabilo. Jo, ale to, ale on běžel za ním, aby bloknul ten isolation od toho Kha'Zixe, aby stáli vedle sebe, on neměl ten bonusový damage. Ale než tam stihl doběhnout, tak to jsem docela rozbolel. Jo, takže výborně, teď už víme, že to nebude úplně čistá hra. A GRS chtějí potrápit a Veigar je takovej ten hrdina, o kterým můžeš říct jednu krásnou věc. To je hrdina, který ti nedává outplay na základě toho, že jsi dobrý, na základě ale toho, že chytneš jeden crowd control a ultimátka tě smaže. Takže teď to není samozřejmě nic proti Nikonovi, právě naopak si myslím, že je to dobře, že mají GRS takhle jednoduchý pick, kterým prostě, jo, D-Haste může být třeba o třídu lepší, než je Nikon, ale když dostane Veigar ultimátku a toho smaže z 80 na 0, tak můžeš být dobrý jak chceš. A proto se mi tenhle pick fakt líbí a má 2-1. Bude stavět GLP, má tam prostě Glacial, teď už Nikon ale v problémech. A bude mrtvej. A Zed ulti ale nebyla správně trefená, takže Niken ještě přežije. Já jsem to. Ten to ještě tady. No, no, zkusí to, ale naštěstí D-Haste jsou úplně v pohodě, z toho zvládne odejít. A víc Veigar na třech, i ten mech má full build, že jo? On jak si postaví DLP, Twin Shadows a Rabadon, tak má AP díky pasivce. A pak už je mu to jedno, pak si může postavit třeba ještě dokud. Někdy stavíš Voidstaffu, abys se měl, anebo zóny. Já vím, ty itemy dávají utilitu na AP, takže on tak postaví to, jakou utilitu potřebuje, tak takový AP item si koupí. Yep. Ale kdyby mohl taky trošku, tak říkám, klidně nějakou tu Infinity Edge. Dobrá práce, sebraný flash od GPho, na druhou stranu Sampy získávají věž na midlane a tak opět obnovují ten svůj gold lead.
Navíc to byly First Brick Goldy, přestože už je relativně pozdě, ne tak úplně, ale na to, jaké tempo zatím oba dva týmy zvolili v této hře, docela pomalá obecně, řekl bych na Point Masters poměry. Tak prostě věž padá až teďka. Ale momentálně hry průměrně trvají 33 minut, s tím, že teda jo, měli jsme tam nějaký 50-minutovky od CG i od Brutu, takže ono to hodně zvedá ten průměr. Teď už Bobista má problém, zkusí ještě něco vytvořit. Je tady teleport, tady teleport. Zpátky. Tady je Savior a najednou to není Bobista, kdo má problém. Najednou Bobista je very happy boy, Dave. Mu tam ještě přijde na midi range, sice Bobista z toho nezíská kill, ale zase to jsou dva killy pro Azera. A jak před chvílí se nafídil Veigar díky akci na top lane, tak teď se nafídil D-Haze díky akci na top lane a pokaždé to bylo potom, co tu akci zapříčnil druhý tým. Tady ještě letí trušot baráž, ale je to vedle. Ani nestopne ten recall, když tam už bych řekl, že... No ona byla na Bobistu, to, ne na Azera, ale byla. Jo, takže jo, Sampy jsou zpátky, tohle byla výborná odpověď. Savior byl v topside. A hned běžel Bobistovi na pomoc, D-Haste neváhal s teleportem, tady ještě, tam kdyby nepřišla ta Senna ultimátka, tak si myslím, že je mrtvý. A to je další výhoda Senna Peku, nejenže je neskutečně silná, tak ta globální ultimátka, která letí neskutečně rychle. To není prostě Ash Arrow, který by Denny řekl, já vám to tam pošlu, tak za minutu můžete fightit, ono to tam nějak doletí. To je prostě instantní cast, takže... To je spíš takové ulti než Ash, no. Yep. Myslím jako, že globální ultimátní marksmanu. A postavíme věžičku tady pěkně a jdeme na Vigara se šikanovat. D-Haze před chvílí ještě byl v podstatě pozadu, protože dominoval na first early game. Ale on je tady Martin, ale podívej se, kde je zase Panjay se Saviorem. Oni jsou tady, protože ví, že by Kazek chtěl najít D-Haze, ale tady bude čtveřice hráčů. Ken dostane spoustu poškození. No, no to vždycky je tak, že ten Azer si to věž vytáhne a všichni na něj koukají. To si může dovolit tady mít věž a tady stát a tady farmit na naší polovině mapy, ten Azir. Že on tam samozřejmě vždycky celý jeho tým za zádama, že? A pak ty na něj teda flashneš a on ti dá Emperor's Divide. Dojde tě pryč a začne tě píchat a upíchá tě. Yep, a Dave teď bude... Oh, okay. Medle. To byla taková ta oranžová čára, která na tebe letí. Já bych si skoro typl, že tenhle hook jako měl chytnout, ale... No já taky. Ne. Já jako někdy, když vidím Blitzcrank montáže, co chytá, tak bylo to zvláštní teď už, ale... No, Nekken musí flashovat. Já myslím, že Nekken tady stejně umře. Jo, Dave se naflashuje. Je na killing spree. Teď je tady ale Dave a Martin. Myslím, že Dave tady stejně... No, asi ne. To je ten Kazix, ten mu dá IKáčko. Plus 450 goldů. Další shutdown, překaženo ve prospěch Martina. Ale během toho padla další top lane věž, teď právě Savior trochu obětoval D-Haste, šel na top pomoc Bobistovi. A counterpick Klušna do Gangplanka asi nemá vypadat, že prohráváš o 35 CS, máš 0-3-0. A to jak se stalo, takže, před chvíli ještě vyhrával? Jo, na CSka jo, ale tohle ty můžeš vzít counterpick, ale tvůj tým s tím musí umět pracovat. A tady si jistě myslím, že Lucian s Kha'Zixem jsou hodně dobrá dvojka, která může potrestat GPho na lance. Fakt hodně. Oni se o to pokusili na začátku. No ale Savior s jistém a Bobolova ultimátka tady byla vždycky o něco dřív, a nebo ve správnější timing, a nebo ve větším počtu. To je takový pomáháme si tým. Že občas Bobista zaútí na bot, občas Bobo zase zaútí na to. Jo. A v finále to hrozně dobře funguje. Ta Senna má dost damage. No, to bylo trošku vedle, ale to nevadí, protože tady je zase účko od Bobisty a Savior už běží a bliká majáčkama a jenom si tady kousne. To je mrtvej Dave ještě. Přidá pár píků divitičkou, najednou je to double kill pro Azera, on nemá problém, ale používá ještě Arcane Shift do bezpečí. Chudák Tenus. Tady nic neudělá, protože bohužel nehraje toho Sajona, ale hraje Lušna. A jakoby tady chybělo General CC, co myslíš? No je tam když jenom... tam běží Volibear a oni s tím nemají nic udělat. On prostě k ním doběhne a zabije je. A D-Haste stojí celou dobu za zdí. V momentě, kdy není jak dostat k dispozici Veigarova klec, tak toho Azera taky nikdo neohrožuje. No ono... Lucian má být na sidelince a ten tým má setupovat takový situace, aby se tohle to nestalo a hrát kolem Lucina, ale Lucian je na tom strašně špatně a já mám pocit, že ten už se do toho zápasu nedostane, tohle ale tady je telefon. Je tady TP, no. Čekáme na Infernal Soul, Panjay má svůj flash,
Jam čeká, nakonec flashne, to podle mě není úplně ideální, protože Martin si tady pro něj dojde, dá mu jedno kvéčko a zabije ho. Bobul ale už se snaží chvátit Martina, isolation damage obrovský a Martin ve steltu, další kill pro Kha'Zixe. A drak jako bonus, Infernal Drake a tady cesta k Infernal Soul je v tuhle chvíli o něco kratší pro tým Gunrunners. No, Martin teď vystrkuje... Drápy? No, drápy, jo, jsou to drápy. Kloss jsou to, ale nevím, jak se to řekne česky. Kloss jsou drápy. OK, tak drápy. Tak jo, Kazik tam vystrkuje vlastně. Drápy, jo. Ale na druhou stranu 7-2-2 Azir. A hele, Dehej se to úplně nebojí, už jsou tam dvě large rodky, takže druhý item tam pošle rovnou celý Rabadon. A tohle bylo od Sampy asi trošku navíc, nerespektovali teleport od Nikena. A hlavně ten Panji hrozně dlouho čekal s tím flashem a tady si Martin pro něj mohl dovolit skočit. Kdyby Panji flashnul hnedka, tak podle mě ten Kazik tam neskočí po něm a nezabije jim další dva hráče. Tohle hodně bolelo, že Bobol musel vyflashovat a jo, tohle je Kazik, tohle je momentálně jeden z těch nejsilnějších piků v momentální metě, ať už kompetitivně nebo v solo queue. No, já se tě jenom zeptám, než to dořešíš. Aha. Viděl jsi někdy už Brouka, který má drápy? Tykadla to jsou, ne? Kusadla. Ale teď má takový jako kosy z toho, to jsou jakože spíš, to budou spíš drápy podle mě. To není jako přímo Brouk, že jo, to je alien. On je... To Brouk je to... No jako jo, ale není to jako Brouk jako... Brouk pitlík to není, no to je až pravdu. Hele, použitej Rivzer, ale Niken zase se snaží najít nějaký slow, ale jen bude rád, když toho Heralda vezme pro sebe. Tady teda věž od Azera, to je zajímavý, jestli to zvládne bránit spoza zdi. To je bomba teda, opravdu. Navíc ta zeď má víc armoru, když je Azir vedle. Takže trvá třeba o jednu waveu díl, než padne, jinak ona je docela squishy. Jo, je. Ale taky se používá spíš tak, jako když potřebuješ mít právo na medli, nechceš být úplně ohrožený, tak si ji tam hodíš. No, Sampy tlačí. Myslím si, že... Teď když přijde Lucian na top lane, jestli může zastavit Bobistu, který má ještě k tomu dva levely advantage. Má 50 CS lead. Savior se rozbíhá na Nikena, Niken se jenom rozloučí a umře. To bylo teda dost rychlý rozloučení, to podle mě ani nestihlo odříkat modlitbu. Protože, jo, Niken byl a najednou přišel Volibear, přišel za ním Azir a byl konec. A Sampy teda v tuhletu chvíli vyhrávají celkově o 7000 goldů, sorry, o 6000 goldů. Mají napušované věže. Tímco Gunrunners zvládli získat jenom běž na midlane. Je tam Rabadon. Obrovský rozdíly na CSK. Teď už i ta Senna je víceméně vyrovnaná. Ona má samozřejmě nějaký damage navíc, protože scalují Manamune a má duše. Azir má Rabadon, což je podle mě velká pohoda. To bude hodně bolet. A GP už staví Death's Dance. No jo, on se tam rozestavil Essence Reaver. Já jsem myslel, že bude prvně proto, ale jo, ten Dezen taky dává smysl, je tam Kha'Zix, tam Lucian, který prostě budou chtít ještě trestat GP, jo, a GP dokud nemá 3-4 itemy, tak asi Lucian úplně nezřeže, když, já nevím, no, jako je tam dvoulevelový advantage, to je strašně moc a Bobista hraje výborně tuhle z tu hru, takže já se bojím, že kdyby na něho Tenus nějak neskučil, tak Tenus se rozloučí ještě rychleji, než se rozloučil Niken. Jo. No. Twin Shadows připravený pro Veigara a v tuhleto chvíli je už Veigar hodně užitečný i tou utilitou, kterou má. A navíc ta klec se tě trefuje jen tak z ničeho nic těžko, ale když dáš jeden slow pomocí Twin Shadows, druhý slow pomocí Hextech GLP, Glacial Augment, tak ta klec se trefuje úplně sama, to jenom tam tak dáš a slowneš toho enemáka a on se pak... Hlavně... Zůstane v tom stunu a pak ho zabiješ, protože jsi Veigar. Hlavně ono v té kleci máš omezený možnost pohybu, kam půjdeš, protože úplně nechceš do té klece, musíš trikovat třeba ten meteorit od Nikena. V tu chvíli potom bude mít Dave, o něco snaží trefit svůj grab, ale tady jsou ty Twin Shadows. Savior najde Martina. Martin má problém, 300 životy utíká pryč, tady je ta klec a Senna ulti.
zajistí kill a tady stone, parádní stone, jak Panji předtím to svoje účko netrefil, tak tohle to bylo skvělý, double kill jde pro Senu a Sampy. Můžou buď pushovat midlane, nebo jít barona, protože já jsem zapomněl, že mají Azera, takže tým ale s Azerem si Azer, rád. Azer jde pro draka, barona. Ale. Ano, tam, oni se zmou obojí, OK, fajn. Pro obojí, ale ten baron bude padat strašně pomalu. Martin bude za 15 vteřin. Nemyslím si, že bude padat strašně pomalu. No ten GP má docela hodně poškození sám po sobě, díky pasivce. No, Azer dá teleport. Proč ne? The Haste tuhletu hru bere dost na své záda. Jo. Midlane totálně zničil. Taky nevyšlo ani jeden z kultoků. Nenašel svůj cíl, odlej nezvádl stavu Barna. A Dave nezvádl ani nikoho dotáhnout ven z pitu, že by ho aspoň potom zabili. Bavili Baron buffu, což by bylo fajn, zejména u hráčů, kteří můžou chodit na solo linky. Aspoň je toho Baron buffu zbavit, aby nečelili Sampité na 3-1. Teďka bude hrozně těžký se nějak zbavit Kingplanka. To není úplně čemp, který by tě divnul pod věží, pod inhibitorovou věží a on tě zabil. Ne, ale bude tlačit a díky Baron buffu bude prostě otravnější a otravnější. GRS nemají prostě frontline. My jsme říkali, oni nemají ani crowd control, jak zabiješ toho Volibera s Gargoylem, když je tam Senna, která mu bude pomáhat, do toho tam hodí Bobista účko, že jo? Nevím, teď se hodně řeší v LEC celkově, protože tak trošku asi všichni ví, že nejlepší dlouhodobě evropský tým teď hodně struggluje. A hodně z toho lidi viní viní se z toho hodně drafty, pojď. Ojojojojoj, Bobista má double kill, protože tam není ten je tam Kazix. No, tohle to je jeden barel a Martin, Isolation, shutdown, plus 500 goldů, tak to vyšlo. Já jsem si myslel, že to je Veigar a ne Kazix, já jsem si spletl tyhle ty dva čempiony, tyhle ty dva panduláčky. S Kazixem je to jasný, každopádně Sampy odpovídají crossmap playem, získávají inhibitor na top lane. Dave už tady běží, zkusí trefit nějaký hook, ale já se obávám, že trefí Saviora a Saviora ještě všechny zmlátí. Ten flashuje na Nikena. Niken má pár životů a plus 220, on ani nedává full goldy. Tím co The Haste jen tak otravuje hráče v enemy bázi a pak se zase spočí zpátky The Haste. Si flashnul dopředu s Azerem pro double kill a já si myslím, že tohle už bude end, protože Bobol už tady tankuje. Běžku to je 30 vteřin na je tady Caitlyn Kanon, který díky Baron buffu dává hrozně moc. Savior navíc to ještě potankuje, aby toho nebylo málo, tankuje i toho Ezreala a vůbec mi to nevadí. Lady Haste z poslední many, hodí účko, málem ho ještě zabil Martin, ten měl docela dobrou hru. Ty dvě smrti, které tam pak přišly až na konec, tak mu asi odpustíme. Martin byla světlá. Chvilka, světlý moment, nebo světlý hráč, jak přemýšlím, jak to říct. On je prostě ten, který vypadal velice, velice dobře. Hmm. Ale jinak Sampy teda totálně zničili Gunrunners, hlavně na midlane, hlavně v jungli. Jo, já jsem řekl, že hrál dobře, ale Savior zase kontroloval skvělé objektivy. Hrál toho Volibera tak, jak je to potřeba. Prostě nabehl vždycky k nějakým objektivu, který bylo potřeba vzít. Nemá smysl forsovat fighty na linkách, kde je Gangplank a Azir, protože to stejně úplně nevygenguješ. Jo. Důležitý je vzít si pro sebe draka, vzít si pro sebe Heralda, pushovat věže, dát goldy těm silným lanerům a oni to pak potáhí. Jo, ale GRS, sympatický pokus, že oni nemůžou jít proti Sampy hrát úplně asi nějakou tvrdou metu, oni potřebují nějaký cheese pick toho Lushna, toho Kazixe, ale já jsem to předtím nedopověděl, tady byl strašný problém už v draftu. Těch cheese picků přišlo až moc a ono, na Kazixe musíš mít specifický tým, na Lushna, na top lane, kolem to taky musíš hrát a když máš Blitzcranka, tak najednou musíš hrát i kolem toho a s Ezreelem to úplně nejde, já bych si představoval třeba, když už by to chtěli číznout, takže vemou to Lushna na bot lane, že jo, a na to potom bude trochu něco jiného, co by právě mohlo líp hrát s tím Kazixem, protože tady bohužel pro ně Lushen úplně nefungoval, takže za mě tuhle hru vyhrál z velké části draft, a asi tak třeba z 70% a zbylý bylo podle mě to, jak hrál The Haste, Panji se Saviorem po celý mapě, tahle trojice permanentně roamovala, běhala, jo, to jsou, za mě by to byly tři MVPčky, když třeba jako Denny, Bobol hrál výborně na jeho seně, Bobista hrál výborně, ale tahle trojice si myslím, že totálně rozběhla celou mapu. Souhlasím. Tak jo, předáváme slovo. Asi možná sami sobě, omlouvám se, snad to ještě nějak tady zvládne. A za chvíli přijde další zápas, mě vystřídá Morče.
kids I know want to swear for champions. I can't believe you're falling. No, it was supposed to be my time to kill. What did you do to me? I kids I know want to swear for champions. I can't believe you're falling. We'll be right back.